Zatím nikdo. Tak kdo přijde? Kde? Je to Martin Dejdar! Hezké ráno! Dobré ráno! Jasně, ahoj. Ozák! Jasný ozák. No, jasně. Tak to a hokejka, to je jasný, že jo? My jsme se zasekli u Dominika. Znáte se mimochodem s Dominikem? Jo, párkrát jsme se viděli. Jo, známe se. A i na ledě teda? I na ledě, když on skončil teda samozřejmě. Jasně. A z režie dostáváme info, že ta pistolka jsou specialisté. Ano. A hokej, ten milujete, že jo, ten hrajete, tak to je jasný. Tak fandím, dneska se těším. 20 nám udělala obrovskou radost, takže budeme držet palce. No to byl skvělý výkon mimochodem. Fantastický. Martine, jak se máte? Jak se vám daří v novém takový roce? To, když přijde tajný host a nevíte, na co se ho zeptat. No, my nemáme žádnou otázku. Pojďme začít tím, jak se máte. Hele, to je nejlepší. Já tohle jsem vždycky miloval, když takovýhle situace nastaly. Je nový rok, ano, a vy máte rád, že jo, improvizaci. Mm-hmm. Tak jak jste se měl o Vánocích? Já jsem se měl, no tak jako... hele, dobře. Je nový rok, já mám docela radost, že ten starý skončil. Já si myslím, že... všichni, kteří mají trošičku empatie v těle, tak asi ten konec roku neprožívali úplně nejveseleji, protože k tomu veselí nebyly moc velké důvody, ale máme nový rok. Já jsem se dokonce díval na nějakou numerologii, protože jsem si to sečet. Tam 2024, to je číslo 8 dohromady a prej to bude fajn. Kristina, dozvěděl jsem se, dočet jsem se, že je to optimismus, nějaký nový začátek, že osmička symbolizuje. Mm-hmm. Takže si myslím, že to bude prýma, že tenhle ten nový rok budeme mít dobrý. Mimochodem, Kristýna Kloubková tady bude mít kafe s Kristýnou a bude tu mít expertku na horoskopy. Tak mm-hmm. Případně ještě počkejte, nejenom numerologie, ale i horoskopy. Já jsem ve znamení ryby, takže... Ještě jsem chtěl říct, jenom já si pamatuju, někde vzadu v hlavě mám, že při nějakých slavících nebo něčem takovém jste říkal, že máte rád ty nečekaný momenty, vlastně tu improvizaci, protože tam se něco pokazilo a bylo na vás vidět, tak jste úplně nadšený, jak to máte rád, když to nejde podle scénáře. Mně se to stalo dokonce při předávání přímým přenosu Českých lvů, že jako jsem otevřel obálku a tam nebylo nic. Tam nebylo vůbec vítězný kategorie, a to jsem úplně miloval. A stalo se někdy, jakože jste si říkal, to je fantastický, ale nejenom fakt to byl průšvih, že jste vůbec nevěděl kudy kam? No taky se to stane, samozřejmě, jasně, že se to stane, ale i tak jako, víš co, to má člověk jako s postupem času, s nějakou zkušeností, ta hlava mu začne fungovat jinak a začneš prostě říkat, co tě napadne v tom smyslu, že nějakým způsobem někam to jako vedeš. To někdy nemusí jenom, být dobrý. Jenom čekáš, co přijde potom a jestli někdo přijde nebo se něco stane. A tak to vy musíte znát tady, tady se taky takový věci musí stávat, ne, čas od času, jako ano, třeba teď. Teď se to děje. V kterém představení třeba nejvíce improvizujete? Tak samozřejmě je to v Ypsilonce, protože ta Ypsilonka, kde už jsem letos nějakou asi 115. sezónu, to už prostě, já už jsem vlastně inventář s kolegou Lábusem, tam už nás tam zapomněli a už nás tam nechají na věky. To vypadáte dobře teda na to, že jste tam odehrál tolik sezón. A takže tam samozřejmě, protože ta představení Ypsilonky jsou na to stavěná, je tam určitý prostor na to a hrajete s lidmi, kteří jako na to jsou připraveni. Samozřejmě ve chvíli, kdy člověk hostuje někde jinde, kde na to v tom divadle nejsou úplně připraveni a kde jako zkoušejí jiným způsobem, tak mají problém oni i vy trošku, jo? Protože já když hraju, tak mám rád, když ten text se trošku mění a není to přesně jako... z toho scénáře, každá ta věta, prostě každý to slovo. Mm-hmm. Ale je pravda, že někde zase jsou kolegové, kteří když neslyší to poslední slovo v těch vašich replikách, tak na to nevážou, protože prostě místo židle řeknete sesle a oni mlčej, že jo. Takže je to prostě jak kde a musí se tomu člověk celý život nějakým způsobem přizpůsobovat. No. Jak moc jiný to je, když se natáčí třeba specialisté nebo nějaký seriál? Myslíš než divadlo? No jako vlastně přesně to, ta improvizace. No tak tam moc improvizace nejde, jako tam jasně, tam to nejde. I když samozřejmě čas od času si něco aspoň taky, trochu. Něco si taky jako můžeme dovolit, taky samozřejmě pracujeme s textem, protože si ho člověk kolikrát potřebuje upravit, to znáte vy, televizní diváci samozřejmě taky, že někdy ten televizní nebo seriálový jazyk je takový, kterým nikdo nemluví, tak člověk si to musí trošičku jakoby přizpůsobit, aby tomu věřil i ten divák. Ale tam jako zase díky tomu, že tam jsou jeden kamera, druhá kamera, zvuk, světlo a tohle, tak tam moc té improvizace, jako tam to moc s tím nepochodíte, tam musíte držet jakoby linii, no.
mám s tím někdy problém. Ale... No a není to živě, zároveň, když se něco pokazí, tak se to dá prostě znovu. Přesně tak. Je to, jak se říká u nás, je to mazací. Mm-hmm. Nedávno jsem viděl fotku na Instagramu, nebo někde to na mě bliklo, když jste byl v Americe s Davidem Pastrňákem. Mm-hmm. To byla náhoda, že jste se potkali, nebo to bylo cílené setkání? Bylo to cílené setkání, protože my spolu něco jako pracujeme. Já jsem pro Davida vytvořil parfém, takže jako taková pracovní schůzka, ale zároveň samozřejmě jsem měl na hokej a ještě jsem se tam setkal taky s fantastickým hráčem, se Zdeno Chárou, mm-hmm. s kterým jsme kamarádi a známe se, takže jsme tam měli ještě jedno takové setkání a šli jsme samozřejmě na hokej, byli jsme tam se synem, takže fantastický zážitek, protože my jsme den předtím byli na basketu, kde bylo prostě, já nevím, 25 tisíc lidí a druhý den na hokej, kde bylo další 25 tisíc lidí, ale místo palubovky tam už byl led, hrál se hokej, David dal fantastický, měl vlastně trestný nájezd a legendární je z toho, virál se tomu říká, že jo? Ano, ano. Na sociálních sítích, jako jo. A pak dal nádherný gol, kdy prostě odrazem od mantinelu pár vteřin před koncem. Tak jsem se ho ptal potom, že jsme šli na večeři ještě s Pavlem Zachou a s Kubem Lauko, tak jsme šli na večeři a říkám, hele, a to si fakt viděl, to je neuvěřitelný, protože on odjížděl skutečně na střídačku a do prázdný brány, jo, protože hráli powerplay. A on říkal, já byl tak unavený, že jsem do toho majznu a šel jsem vystřídat, že? Ale prostě šťastný člověk, no, připraveným štěstí přeje, tak to má být, je to prostě nádherný. Mimochodem, vy jste nepřišel s prázdnou. Nepřišel jsem s prázdnou, já jsem přišel s dárek, chlapci. Co to je? Je nový rok, přinesl jsem vám dárek. No to rádi slyšíme. No, počkejte, a já vám ho podepíšu, protože já jsem vám přines každému nekonečný kalendář Ozáka. Ty bláho. Který jsme tady ve spolupráci s televizí Nova. Vypracovaný nekonečný kalendář je proto, protože nemá ani rok, ani den. Okay. Jo, je to, můžete si ho prostě, můžete kdykoliv. Si tam dopsat cokoliv, kdykoliv chcete. Mimochodem, viděl jsi někdy Ozák s Ozzy Osbornem? Ano. Proběhlo setkání? Samozřejmě, proběhlo setkání na hoře Říp, dokonce, na památném místě. A co tam to říkal Ozzy Osborn dělal? On tam měl koncert. Na Řípu? Na Řípu, ano. A Ozák za ním jel a tam se potkali. To je hezký, jak to dopadlo ten večer? Ozzy šel zpívat a Ozáček od hospody. Tak pánové, tak já vám tady jmenuju PM 2024. Kuba? Johan? Johan, vidíš, Johan. Tak já vidím, ale on teď ti budu říkat Kubo. Johanovi. A ten druhý? Kubo, hele, teď jsem byl, tam hejkaj normálně za kamerou. Jarda třeba, Jarda. Já budu Jarda. Ne, ty nejsi Jarda. Počkej, Johano, vy jo. Hele, Ozák si to může dovolit. Jasná věc. Jo. Je prostě nesmrtelná postava ten Ozák. Tak. Já myslel Kuba. Tak, Johan. Děkuji moc. A ty jsi říkal? Ferda, viď? Jo, Ferda. Ferda, dobře. Ondřej, když tak. Ale jestli už tam je Ferda, tak nevadí. Johanovi a Ferdovi. Tak, a hele, můžeme tady tak nechat. Tak moc díky kdybyste, Ozákovi. Kdybyste chtěli, jo. Tak, můžeme tady... Tak, Ondro. Děkuju. A můžeme tady... I pro diváky. Můžete jeden. No skvělý. Prvně, to nějaký soutěže. Úžasný. Tak já vám ho podepíšu, počkej. Já takhle divákům rovnou ukážem, co tam je. Plný flašky 2024. A dáme tam tak. Ještě zkusím otočit jednu. A můžete udělat soutěž. Tady dokonce i Ozák s domácím mazlíčkem. No, to místo jezevce si oblíbil husu. Takže tady máte podepsaný pro... Diváka, Jasný. Můžete nějakou soutěž. Děkujem. Pište nám na snídaně@nova.cz. Kdo bude první, tak získá tenhle ten kalendář. Martine, dostali jsme info z režie, že je nachystaný nějaký sestřih vašich rolí. My o něm nic nevíme, tak pojďme se na to podívat. Jsi krásná, Kára. Mám pocit, že tě miluji. To známe. Čer, to nemou duši. Přísahám. Tak jestli mě opravdu vždycky miluješ, tak bys pro mě mohl něco udělat. Něco tuto? Všechno na světě. To nemusíš, já jsem skromná, víš, jako Lenin. Bernardo mio! Eviku! Co pak nemůžu někdy udělat jídlo, který mám ráda já? No, my jsme měli salát. Kromě toho snad existují jídla, které máme rádi všichni. Třeba lejská, ví, brácha. Jo. Ne, já to jíst nebudu. Já protestuji proti Koprovce a požaduji, aby jsme s Ozákem byli na Koprovku důrazně upozorněni předem. Počkej, ty to jíš? No teď už je to skoro rajská. Neboj, Eli, nic se ti nestane.
Pojedeš jenom na farmu k moc hodným lidem, co mají rádi vraždící zrůdy. Kozáku vám už vážně přeskočilo. Edy, půjde do sběru. Zrecykluj ho a udělej z něj toaletní papír. Ženská, snad nemáte vůbec srdce. Máme přepadení dodávky, která měla z pobočky jedné banky převážet peníze k likvidaci. Bohužel u toho zastřelili ředitele té pobočky. Pachatelé unikají. A na krajském ředitelství zřídili na operačním středisku štáb, tak tam jdu. A co s tím my máme společného? Mati s Martinem byli shodou okolností poblíž místa činu a pronásledují pachatele. Tak to jdu s tebou. No hra, tak tohle všechno už natočené bylo. Mm-hmm. Co je v plánu dál? Co se bude natáčet dál v roce 2024? Tak zítra natáčíme vlastně poslední část z 10. série specialistů. Mm-hmm. Zítra začínáme ráno. A pravděpodobně budeme pokračovat 11. sérií, ale to až od léta nebo od půlky léta. No a mě čeká potom vlastně natáčení nového pořadu. Tady je na televizi Nova v lednu. Zábavný pořad, zase po dlouhých letech, návrat k televizní zábavě, takže uvidíme, snad jako to, co jsem viděl, tak je skvělý a je to fakt mě to bude hrozně bavit, takže doufám, že to bude bavit i diváky, že se nám to povede. A já vlastně na jaře začnu zkoušet ve Stavovském divadle představení Bílá voda, takže mě čeká zkoušení na divadle, takže zaplať pánbů práce dost, těším se na to. Dneska jsme tu měli paní doktorku Zeithamlovou a viděl jsem s ní novoroční předsevzetí. Tohle máte vy jak? S novoročním předsevzetím? Já už je nějak nemám, já už se od tohle toho nějak odprostuji. Ani novoroční rozhodnutí, které právě zmiňovala ona, že vlastně to nemá být předsevzetí, ale rozhodnutí? Ne. Ne, prostě vlastně ne, jako... Ne. Takže jste nastavený tak, že to necháváte plynout. Nechávám to plynout a rozhoduju se ze dne na den. Takže mám 365 nových rozhodnutí. Takže zítra uvidí, jestli přijdete na to natáčet. To přijdu rozhodně. To s tím můžou počítat a budu 100%. A je v plánu i nějaký výlet zase za oceán? Určitě ano, samozřejmě. Chystám se za velkou louži. Mám to tam rád. Studuje mi tam teď nově dcera, takže ta je teď byla na Vánoce doma a právě za pár dní odjíždí, takže chystám se samozřejmě i za velkou louži. Shodou okolností na podzim tam byl Ozák za velkou louží poprvé. Byl tam v hospodě. Kdy? No. To je dobrý výlet. Ku podivu v Český. Jo, na pivo do Ameriky. No a to teda ještě diváci neviděli, ale samozřejmě Ozák má Instagram nově, svůj vlastní dokonce. Takže tam to brzo uvidí, jak Ozák navštívil v Americe, narazil na českou hospodu. A bude takhle jenom jezdit po světě a pít, nebo? Nebude jenom jezdit po světě a pít, ale bude i jakoby po Čechách, takže my tady vlastně ve spolupráci s televizí Nova, protože já denně, kam se hnu, čelím otázkám na comeback a co, tak prostě někam se posouváme a s Tomášem Matonohou a Xindlem X a dalšími tvůrci něco vymýšlíme, takže diváci se můžou těšit, že comeback rozhodně neumírá, jako v žádném případě. Ale vlastně to není špatný nápad na nějaký cestopis s Ozákem po celém světě, kde má nejlepší pivo. Ty máš dobrý nápady, Kubo. A takhle by se to, vrátilo krásně do Česka. A to je dobrý, doufám, že nás slyšej tady. Ano, Ozák by měl cestovat po světě, ano. Výborně. A když tak nápad Kuby, jo, Kubu to napadne. Jako, zapište to, jo. Tady Kuba Johan má vynikající nápady, jako super. Martine, tak moc děkujeme za návštěvu. Já děkuji za pozvání, o kterém jste nevěděli. Ano, díky za to, že jste byl náš první tajný host v roce 2024. Ať se daří ve všem, co bude. Je mi velkou ctí, divákům přeji opravdu úspěšný, krásný a klidný rok.